Jo, strašilo, ne? A? Já jsem to taky viděl a nedělej si z Honzíka srandu. Díky, Tome. Vám tak budu věřit, zrovna vám tak budu věřit. Zadáte se po dědině, robíte jenom blbosti, do řepy s váma. Duchu, jsi zde, dej nám prosím nějaké znamení. Neuvěřitelné, že? Počkejte, pryč! Jasně, pojďte, vymyslíme. Co je to seance? Vyvolávání duchů. Aha. Den je krásný, den je krásný, když dva se rádi mají, i v lednu je jak v máji, i v lednu je jak v máji. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Noc je krásná. Šel si dovolet? Šel. Jsi můj oponent? Jsi. Chtěl jsi být starosta? A jsi? No nejsem. Ale jsem místo starosta. Nikdy. Jen přes moji mrtvolu. Budeš nám chybět, Dominičku. Krampolová, zametej a nezháněj drby. Krampolová. Já to se nemusím nechat líbit, ty starosti kojera. Ve městě je veselý, lidí jsou tu hejna. Přijeli sem kapely z Nashvillu i Stejna. Hej, pane Šenku, rychle nalévej. Písničky se rozjely, žádná není stejná. Jednu tady rozehrál kluk, co kolem šel tu. Sedl si k nám a sebou vzal kytaru a celtu. Hej, pane Šenku, rychle nalévej. A takhle by to nešlo, pane místo starosto. Strašit nás v lese, já mám jenom jedny nervy. Člověče, ty pořád ležíš hubou v zemi, tak se pak nediv, že budeš smrkat výžaly. To odpoví, hej, a nelokej, byl bys pak moc divokej, do půl litru nekoukej a radši se mnou zabroukej. Už zase Krampolová.